Hello, dámy a pánové, vítejte na kanálu MetLab TV a vítejte u naší oblíbený gamesy Need for Speed Heat. Já jsem Milos a mám tady pro vás další video tady z té libový gamesy, která je byť teda totálně debilní arkáda, ale ukázala se, že je celkem zábavná, speciálně když jde o vydělávání peněz a o noční závodění a adrenalin při utíkání fízlům. Tohleto videjko je speciální opět, je speciální kvůli tomu, že se budeme věnovat pouze a pouze penízkům. Ano, dámy a pánové, lováčky, to bude hlavní motivace dnešního videa a dáme si nějaký zajímavý triky a info o tom, jak penízky co nejrychlejš, co největší počtu vydělávat. Já v tomhle videjku vítám člena našeho klanu Slimak Power a tím je nikdo jiný než Kyrex. Čágo, čágo. Kyrex nám na začátek ukáže svoje krásný vymazlený autíčko a protože je v té hře mnohem dál, tak nám v průběhu dnešního videjka dá i nějaký tipy a triky, jak tunit fára a zasvětí nás do toho, co nás ve hře čeká. Každopádně teď se mrkněte na jeho nachlapanej Aston Martin. Takže je to bondovka, starý Aston Martin 9.9. Absolutně překopaný, s motorem z Viperu. Motor z Viperu? Už je celkem šlaha. Shit! Slyšíš, ne, turbíčko, všechno namakaný jak prase. Wow, tak to je voňavka jak hovado! Každopádně pojďme si říct ještě něco o dnešním videu. Takže, video bude rozdělené na dvě části. V první části si právě řekneme něco o vydělávání penízků a ukážeme si to v reálu. Hodíme tam nějaký i závodění, řekneme si něco i o závodech a o tom, jak co nejlíp vydělávat v závodech a jak si otvírat lepší a lepší závody, v kterých si vydělává víc a víc penízků a prostě si to krásně všechno vysvětlíme, pokecáme o tom. Kyrex nám taky dá svůj osobní tip, jak na začátku vydělávat lováky, to je celkem důležitý, na to si počkejte. No a v druhé části videa nás potom taky čeká zajímavá debata na téma lováků. Takže si povíme zase něco zajímavého, řekneme si o nějakých glitchích a podvodech, které se dají tady v té hře dělat a vlastně si vysvětlíme tu nejefektivnější metodu vydělávání peněz. Řekneme si tam toho samozřejmě mnohem víc, každopádně teďka už se pojďme posunout. Napálím si The Raceway a tam se dáme takový prvotní tipy pro začátečníky a Kyrex nám ukáže, jak na to. Takže tady tenhle ten skok, vlastně když se podíváš na tenhle oval, tak když máš tom trošku už rychlejší auto, ano. Tak pokud tenhle ten skok dáš na 3 hvězdy, nebo aspoň 2, tak dostaneš minimálně 3 až 6 tisíc. Po každý, takže když vlastně budeš jezdit, jo, skoro po každý. To prostě záleží, kolik skočíš těch hvězd, že? A ano. Tak vlastně, když jsem se tak jakože tak díval, tak když jsem měl tehda Porsáka, tak jsem dělal ten ovál za nějakých pár vteřin, asi ne půl, ani ne půl minuty, takže když prostě jsem takhle jezdil furt dokola, takže za nějakých pár minut jsem měl skoro 100 tisíc, prostě víš jak. Je to taková prostě blbá rutina, že jezdíš furt dokola, jako blbě. Ale prostě ty prachy jsem měl během chvíle a hned jsem mohl tím, že měl jsem asi na vizuál, na všechno. Bylo to takový lepší, no, prostě, jako taková výjimka prostě, ale fakt mi to pomohlo. Jasně, jasně. Wow, takže jak můžete vidět, Kairosova metoda je celkem efektivní. Musíte to kousnout a prostě kroužit tady dokola jak supy stále na tom okruhu a pokaždý skočit ten jump a snažit se udělat 3 hvězdy. Je samozřejmě logicky k tomu potřeba nějaký silnější, rychlejší auto, ale myslím si, že se k nějakému velice rychle dostanete a budete schopný tady vydělávat nějaký základní prachy na začátku. Naše ale naprosto nejdůležitější a největší rada je, abyste vždycky hráli ve dvou, protože jakmile máte nějakého parťáka, tak jakýkoliv závod přijmete ve dne i v noci, tak je tam vždycky 40% navýšení právě odměny, ať už to jsou prachy nebo reputace. Takže rozhodně doporučuji vždycky jezdit s parťákem, značně si tu hru ulehčíte a vytřískáte z ní mnohem víc. OK, takže máme tady první závod dnešního videa. Jsem tady opět s Kyrexem. Pokusili jsme se pozvat nějaký další závodníky, kteří se nacházejí s náma na mapě, ale bohužel se nikdo nechytil. Jsou to poseroutkové.
teda. Jako důležitý, aby jsme byli, kámo, 1-2 my spolu, no, ale jakoby je to 330 level, takže týpci tady jako jednička, jasná. Umělá inteligence a bude nám dávat zabrat, si myslím, čum ten první to docela, ty vole, docela mu to jede. Tenhle mě, kámo, tady se snažil vystrčit. Bacha, jedu zprava. No, jo, dobrý. Jeden z těch závodů je o hodně nikoliv. Vždycky, že jo, vždycky, no. Hlavně to. No, jasně, taky to vnímám. Celou dobu, co to hraju. Prostě ho musíme zbořit, ty vole. Ale. Sorry, ty vole. ten tvůj Viper v tom, ty vole, no, to je těžko uřiditelný, co? To hrozná raketa. Jo, ty jsi mi ho zbavil, tak díky. Se to musí hrozně točit, ty vole. Hele, jaký máš zkušenosti s tím, jakoby, switchováním těch motorů v dealeře? Já jsem to dělal zatím jenom ve Forze. Jsou tam nějaký limity, můžeš si dát motor z jakého auta do jakýkoliv kasle, nebo jak to tam je? Člověče, nevím úplně, co jsou nějaký do těch aut, to je, abych ti pravdě řekl, moje první auto s výměnou motoru. Takže mi přišlo, že je to auto prostě trošku starší, nemá ten motor v základu takovou prostě moc, když dělat jako dnešní motory. Aha. Tak jsem do toho říkám, tak jsem hledal motor, samozřejmě není to úplně nejvýkonnější motor. Jo, no počkej, já mohl jsi jako, měl jsi nějakou nabídku, promiň, měl jsi nějakou nabídku motoru, nebo jsi prostě rozhodl, že si tam dáš prostě, vole, motor z Viperu a... Ano, nabídka motoru a já jsem, abych ti pravdu řekl, řešil jsem jenom jedinou věc, abych si vytvořil zvuk prostě toho motoru. Jo, takže Viper byl prostě jasná volba, protože to je hrozný peklo. No jasně, no. Když jsem to vyřešil tady tím Viperem, až jsem to hodil ty turba, že to tam prostě, jo, přeskakuje to tím bodem, když tam je píská. Jej. On to pak stojí za to. Škoda, takže, že si nemůžeme půjčit ty auta, viď, vole, v klanu mezi sebou. No, kdyby jsi půjčil své Faro, já bych půjčil svoje. To je možná škoda. Tyvo. Já si celkově myslím, že jako tady ty prvky v té hře jsou dost jako nedotažený. Rally závody, když to OK, takže druhý závod. A dostali jsme se díky Kyroxovi do závodu, který je o 60 litrů. Já ho ještě otevřený nemám, protože a můj street credit je zatím nižší než Kyrox. Kyroxu. Já mám 39, ty máš pádičko, viď? Ano. No, on má pádičko, takže on má otevřený prostě lepší a výdělečnější závody, takže to je určitě naše další rada. Udělejte si co nejrychleji ten street credit na 50. Je to jenom o tom si mega vytunit jedno auto a prostě si vychytávat noční závody, zvedat reputaci. Občas riskovat, občas neriskovat, protože jak určitě víte, ta noční část je dost náročná. Co se týče toho, abyste vůbec jako dovezli všechny ty vodíky pak zpátky. Takže asi dvě zatím nejdůležitější rady, udělat si 50-kový street credit level a potom hrát s kámošema. Ua, ty pičo, jsi tady prohnal kolem mě. Na speedu, ty vole, mě nahulil. On má Lambo. Ano. Ty vole, my dobře šikanujeme tady. Dobře šikanujeme tady. On mě taky začal to najít. Kole, negrné pomoci. Bezmocné. Oh, sorry, kámo. Ne, to já, sorry. Proletěla to zábrana teďka. Ty vole, vypadá stylově jako ten Aston, neříkám nic. Já mám hrozně rád těch výsovou barvu. Máme ty chromový boční, chromový výsovou barvu. Jo, je to moc hezký autíčko, fajn. Chtěl to taky časem zachovat trošku té starého stylu, ale akorát to vůbec to se nehodilo. Už ty brý nárazníky, jo, to vůbec to mě neladilo. Tak jsem to udělal takovou novodobou skůru. Jaj, alright baby, máme tady třetí závod. Pozvali jsme zatím žádný online hráče, zkoušíme, jaký prachy nám to dá právě, a jakoby, když hrajeme v crew.
Kyrex cestou říkal celkem zajímavý věci. A o čem jsme se to bavili? No, ty vole. Tak to je dobrý. Jo, já vím, na co se já vím. Ty jsi mluvil o tom nitru a takhle, o těch speciálních komponentech. Já bych se tě chtěl zeptat. Vím, že tam právě v noční části se můžeš kvalifikovat až na speciální závody pro hit číslo 3 a tím vlastně získáváš nový komponenty. Mohl bys k tomu něco říct? Já v téhle části ještě nebyl, vím, že to tam je. Ještě jsem bohužel se... No, jsou tam, jasný, jsou tam rozdělení na dvě části, je to hit 3 a hit 5. Samozřejmě je to podle hledanosti kvůli sajtu, to bylo vždycky většinou Nylos, to bylo vždycky většinou Need for Speedek, že? Bylo jedničky po pětku, bylo hledanost. Tak vlastně v začátku tam dostáváš reputaci s penězma zároveň, normální závodu není. A postupem času, nejsi si jistý přesně kdy, tak už tam začneš dostávat komponenty, které nejsou ke koupi, co jsou ultimate. Jsou speciální ty zlatý úplně, že jo, nitra a úplně takový ty zlatý rušičky a... No ne, tyhle jsou růžový až takový, no spíš růžově fialový. Hovno, to je ještě něco. Jo, ještě a jestli to rozdělí na ultimate a ultimate plus, jo, takže ne, ne. Potom vlastně... Potom jak to jezdíš, tak to auto si promění takovou raketu, že to prostě to není možné. A co ty máš tady v tom Astonu? To je to nitro tvoje? Já tady mám, nitro mám 5x12 liber, což je ultimate taky. Nemám ultimate plus, ještě to nemám bohužel úplně všechno vyježděný. Pojď mě dohnat a ukaž mi to na rovince, kámo. Ale co se týče komponentů, jako je hlavy a takový to už mám ultimate plus, jo, celkový motor, takže to už celkem letí. Takže už jsi tady. Oj. Počkej, dáme si tam tu rovinku a zkusíme jet vedle sebe a pustit nitro. Já mám 1x12 LB tank. Já tak nějak jedu. Tak. Jsem tady. Pojď zhruba vedle mě, šlepej na to a tak ukaž, 3, 2, 1, teď. What? Píčo, tak to je tvrdý. To hrozný. A to ještě vlastně tak. Jako nemáš nejsilnější nitro, ale máš slabší nitro rozdělený do více použití. Ano. A vlastně i na to slabší nitro si mě dal. Takový vlastně, wow. Tady ty nitra se používají spíš po výjezdu z takových těch takový moc pěkných otáček, že? Jo, jasně, když ztratíš rychlost, vole, někde, no. Ale víš, že se dá tady ten železniční most přejet? Já jsem se na tom dělal screenshot. Znamená, nahoru můžeš vyjet. Nahoru? Nahoru můžeš vyjet károu. Já vím, co si tam, někde v tým městě byly nějaký, sorry, kámo. Dobrý. Nějaký koleje metra, něco jako to venkovní metro, víš? No jo. Já bych dal taky nějak vyjet. Hej. Love do kapsy, pojď. Aj. 200 litrů doma, přesně, ty jsme vydělali něco přes 200 litrů a proto bych teďka řekl bych, že jsme tak půlce videa, takže proto bych teďka přestal závodit a dal bych nějaký postřehy, který jsem našel na netu, přesuneme se na mapu někam jinam a já vám ukážu, jak se dá ještě líp vydělávat peníze v Need for Speed Heat. Takže zatím. Vítejte v druhé části videa, Kyrex právě switchnul na ošklivýho starého Golfa, který ale bude určitě žilně překopaný. Co v tom máš, kamo? zaturuj mi to. Mám tady pořád nejvejpůk, ukradl doma. To rozhodně. Rinu. Šopni to vedle mýho lapa a povídej. Takže...
takže... Kam, jo, vedle tvýho lamba. Takže... Jak každý ví, tak je to obyčejný Golf GTI, jedničkový, první svýho druhu. A jak každý ví, tak není tam určitě normální motor. Je to tady úplně překopaný a je tam 20 benzín. A je tam necelých 680 koní tady v tomhle tým pindíkovi. Takže jako pindík na steroidech. Ej, to je hodně překopaný malej, vole, nasranej liliputí z, vole, pindík, ty vole. Je to nádherný auto, kámo, měl jsem to v 18 letech jako první káru, takže jako nádhera. Tady v té druhé části bych chtěl zmínit další způsoby vydělávání peněz. Jedním tím způsobem je glitch, který se v té hře nachází, ale který já rozhodně dělat nebudu, zapím, to přijde pod můj úroveň, trapný a zdlouhavý debilný a košťálovitý. Takže já glitche rozhodně ve hrách nevyužívám, ale existuje způsob, kdy se vlastně přihlašujete nějakým způsobem, se přeskakuje z online účtu do singlu a tím se vytvoří nějaký glitch, že pak vyjedeš jakoby do shopu, koupíš si nový auto a tady potom glitchy, co jako si to nějak přeskáčeš takhle, tak se projedeš tím jakoby měřičem rychlosti a v ten moment se ti resetujou peníze. Takže ty si vlastně do garáže nakoupíš nejdřív jedno auto, pak projedeš tady tím, resetujou se ti zpátky prachy, ale auto ti zůstane. A takhle vlastně frajeři, vole, vydělávají strašný rakety, že jsou schopní během hodiny vydělat třeba 400 milionů. Kámo. Úplně nesmysl. Takže to rozhodně dělat nebudu, my budeme trošku poctivější a hlavně by ta hra pro mě ztratila totálně smysl. No a úplně jako nejefektivnější metoda se ukazují time triály. Time triály jsou speciální závody, kde bojujete pouze proti času. Není tam s vámi žádný hráč, ani žádný počítačem řízený hráči, nebo auta respektive, ale jsou tam jenom časy. Je tam duch a průhledný autíčko, který prostě jakoby simuluje právě ten daný čas. Je tam potřeba překonat 3 duchy základní. Jeden z nich je bronz, druhý je silver a třetí je gold. Takže stačí pokaždý, když jedete ten závod, překonat právě čas jednoho z těch ghostů a dostanete nejenom peníze za ten závod, ale dostanete tam i nějaký bonusy za crew a za to, že jste právě překonali toho ghosta. My si tady ukážeme závod, který je ten asi nejlepší, na kterém byste určitě měli začít, protože na to teda máte auto. Je to závod o 40 litrů a dá se tady pěkně vydělávat penízky. Mějte ale na mysli jednu věc. Jakmile překonáte goldovýho avatara, nebo toho ghosta, ten čas, tak potom už závodíte buď to sami se sebou, anebo s nejlepším hráčem z vašeho crew. A na to pozor. Já jsem se totiž původně spálil. Myslel jsem si, že se tam pouze závodí samo se sebou, což by bylo poměrně jednodušší, protože byste si stále zlepšoval svůj vlastní čas třeba vo vteřinu, jo? To by se určitě dalo dát. A tím pádem by tahle metoda byla úplně nejefektivnější. Bohužel pravdou je to, že jakmile jste v crew, tak závodíte s časem a nejlepšího hráče z vaší crew a tam už je potom těžký to závodění natáhnout do většího časového úseku, abyste z toho vytřískali víc bodíků. Myslím si, že nejlepší bude si tuhletu metodu ukázat naživo, takže se pojďme podívat na time trialový závod Palm City s Milosem. Alright, teďka tady máme teda ten time trialový závod a ukážeme si, jak to všechno krásně funguje, když se vám daří dodržovat tady ty striktní pravidla. Není to vždycky úplně lehký se překonávat vo vteřinku o dvě a tím pádem napínat stále ty výhry, ale dá se to. Tam se ten skokánek. Právě tady závodím s bronzovým časem, jedu to poprvé, takže si na to budu muset zvykat, ale myslím si, že pak bude úplně pohodička to překonávat. Je důležitý právě úplně jakoby to nenatřít tomu bronzu, protože jakmile to natřete bronzu, tak je dost možný, že rovnou splníte i silver, anebo i gold na první pokus a pak vlastně nemáte prostor k tomu, jakoby se zlepšování a posouvání té hranice a vydělávání penízků. Co jsem koukal na tenhle ten závod, tak ten je dokonce nejvýdělečnější. Je tam 40 litrů. Takže rozhodně doporučím právě tady do toho závodu jít jako první, nebo jít do něj v momentě, kdy si budete věřit a budete chtít fakt vydělávat rychle peníze. Jak vidíte, ten ghost je stále za mnou. Já ještě teďka nevím, jaký je čas silveru ani goldu.
Takže proto si ho držím prostě takhle kousek za sebou. A hlavně, když překonáte ten bronz, dostanete desítku. Když překonáte silver, dostanete desítku, gold to samý. Nebo možná neříkám přesně ty částky, ale vždycky tam je nějaký bonus. Nějaký posraně pomalej ten bronz. No a ten level teďka, jak vidíte, jedu asi minutu a půl. Wow, krásně jsem to zajel. Takže jel jsem to minutu a půl, a to jenom proto, že jsem se snažil přizpůsobit nějakému pomalému bronzu, jo. To znamená, že teďka, jak můžete koukat, jsem překonal bronz, vydělal jsem 58 tisíc, že tam byly nějaký bonusy, ještě crew bonus a takhle. Takže tohle je neskutečný, za minutu a půl jsem vydělal 60 litrů. Wow, objevil jsem ještě jeden zajímavý tip, přátelé. A to je to, že jakmile se budete vracet cestou zpátky a na začátek toho time trialu, tak si určitě dejte tady ten long jump, protože jakmile se vám podaří skočit na tři hvězdy, tak si vyděláte další lováky. Mně se ty tři hvězdy teda nepodařily, ale za ten skok jsem dostal určitě nějakých 5 000 nebo něco podobného. Takže to jsou další lováky, které se vám nahrnou do vaší kapsičky. OK, a teď tu máme stříbrnýho ghosta, kterýho musíme překonat, aby jsme vydělali dalších 40 litrů. Tenhle ten ghost má o něco lepší část než ten bronz, ale myslím si, že s tím nebude sebe menší problém. Tak vidíte, občas se nedaří i v takhle jednoduchém závodě. Týpek Kuka má podobné problémy, nechápu, jak ten duch může házet do prdele pod kola a ty kraje. Tady na to serte, to klidně můžete projet. Tak důležitý je zase to nepřestřelit, je mi jasný, že tam nějakou rezervu mám na toho golda, který bude následovat tady po silveru, ale určitě, jestli chcete efektivně vydělat tady na tom závodě a vlastně jako ve všech těch tamtrialech, tak to dělejte opatrně a ať toho pak nelitujete, že jo. Tady to už bude takový napínavější, on docela, to docela mastí, ty vole, já tam radši dám nitro. What? Fua, takže byť mi to teda přišlo, že jsem ho nedal, ty vole, tak jsem ho dal. Za dalších 58 tisíc v kapsičce. Ty vole, to vypadalo jako, že jsem to proluzroval, ty vole, a ono to normálně byl win. Dobrý, tak jdem dál. Správně, přátelé, jelikož jste velice inteligentní lidi, tak víte, že jdu právě bojovat se zlatým ghostem a vydělávat další lováky. Pozor! Ten zlaťáček už je, ty vole, celkem jako rychlej. Takže překonat ho asi bude trošku náročnější než Silvra, což je logický, ale já myslím, že to nebude pro nás problém, že jo, ani pro vás. Já si možná tady udělám náskok a počkám si na něj úplně na cílový lovince, jestli to teda nebudu kurvit. Ty vole, jako udržet se tady, tak tohle to není prdel, tohle hodně brzdí, to hodně brzdí, ty vole. No a gold je celkem kousek za náma, teď je potřeba jenom to neposrat. Okej, myslím, že jsem to dal tak o minutku. Takže jak můžete vidět, i s cestou zpátky, je to zhruba na 2 minuty a za 2 minuty si vyděláte vždycky 60 litrů, a jsme tady na začátku. Samozřejmě musíte počítat s tím, že potřebujete si furt dělat tu rezervu a musíte být schopný prostě to neposrat, což se asi vám párkrát stane, ale nezoufejte, cestou zpátky si aspoň hodíte ten jumpík a tam si aspoň jako nějakých 5-6 tisíc vyděláte, protože skočíte aspoň 2 hvězdy a víc. Takže já si jdu dát ještě jednou tenhle ten závod naposled, že nechci dávat do videa určitě 5x, 6x, 7x stejný okruh.
a jelikož jste, jak jsem říkal, velice chytrý lidičky, tak jste jistě pochopili princip tady toho vydělávání peněz. Je jasný, že tohleto vydělávání není nekonečný, je to omezený vaším vlastním časem, jenom vám, ale když se to takhle hezky na začátku nastavíte, tak tam máte celkem pěkný prostor k tomu, abyste tady strávili prostě třeba, já nevím, půl hoďky vydělávání peněz a vydělali tady co nejvíc. A nevím, jestli se to dá nějak resetovat ty časy, myslím si, že ne. Určitě doporučím hrát to právě v tom offlineu, protože potom vlastně tam nemáte závody členů vašeho klanu a tak. Tak, chybička se vloudila, přátelé, protože bohužel jsem teda měl za to, že ten čas, proti kterýmu budete závodit, když porazíte všechny ghosty přidělený právě hrou, takže bude váš samotný, ale jakmile jste v crew, tak prostě se vám tam vždycky hodí nejlepší čas vašeho spoluhráče z crew. Takže to zas až tak efektivní metoda není, jak jsem myslel. A na netu teda, co jsem koukal, tak ten týpek asi nebyl v žádný crew, protože tam prostě krásně závodil sám se sebou. Možná se to takhle dá dělat na závodech, které jsou, které ještě nebyly právě jakoby zajetý nikým z vaší crew. Nicméně, jestli máte v crew nadupaný nějaký magory, jako mám já tamhle Kyrexe, tak pro vás bude celkem těžký a právě efektivně vyzobávat ty peníze z týhletý metody. Tak, tady jsem před cílem se ještě snažil trošku přibrzdit tu svoji výhru, a protože jsem teďka definoval já právě ten nejlepší výsledek. Je to teda trošičku jinak, než jsme se na začátku mysleli a řekli, ale i tak se tady tou metodou dá poměrně hodně rychle vydělávat hodně peněz. Těch tam triálů je tam několik, samozřejmě nejsou za takhle dobrý prachy, jako byl právě tenhle ten. Ale určitě věřím tomu, že když si skočíte do nějakého lepšího auta a budete v tenhle ten moment, a jestliže teda máte tu možnost, a budete tady v ten moment stále opakovat tady tu metodu a znova dokola něčím rychlejším, tak byste z toho klidně mohli ještě celkem vytřískat nějaký prachy. Je to teda, není to teda nekonečná metoda získávání peněz, ale dá se tady efektivně a celkem rychle takhle vydělat nějaký love. Pojďme si teďka ještě spolu dát jeden závod s Kyrexem a pak už bude konec. Jaj, takže máme tady asi poslední část dnešního videa, poslední závod. Chtělo se mi ještě vydělat nějaký love za závodit si s Kyrexem. Ten byl tak hodnej, že mě díky své vysoké reputaci, vysokému levelu pozval do závodu 330 performance level a o 67 litrů. Takže jdeme na to! Jo, tenhle závod znám, tenhle možná kámo znám, jakože ho mám i otevřený takhle. Ty vole, oa, já jsem ti tam dával docela místo, ať jako jedeš, mě nemusel zničit. Kámo, sorry, já jsem to úplně zničil. Ale je to kámo komický, jak mezi těma, vole, McLarenama a Lambama, prostě, vole, Viperama, si to sviští ten malý golfík, ty vole. Ty máš teda 400 plus, jo, v tom golfu. Narváno. Já mám v Lambu 370. To je uchylný. Styl. Každopádně, jaký ty máš nastavení řízení? Máš manuální převodovku nebo jak to máš? Já jsem bohužel takový špatný řidič, takže já mám automat normálně. Já jsem nikdy nějak extrémně nejezdil tady s těma, ale protože já jsem tohle hrozně levej. Ještě abych řídil a přitom ještě řadil. Jsem přece jenom chlap, který musí dělat ne, tak tady to jako řazení to ani nepřemýšlíš, to děláš podle zvuku, vole, motoru, že jo? Jako to. Jo, ale podáme si ten jumpík tady, dáme si ho, pojď. Dáme ho spolu, počkej, kde on je? On je až po tý cílový, tady, já, ty vole, ne, kurva, jsem se utopil. Ty taky? Ne, ty jsi dal to? Nožičky, ne, já jsem to strhl. Tak příštím kole, vole.
Jo, příštím kole ho dáme. Za každou cenu, vole, mi to jedno, kdybych měl být poslední. I když teda bychom měli vydělávat, ale aspoň nějakou prdel bych potřeboval. No, snažím se, kámo, ale mám tady Ferrari 450 rosničku a McLaren. No, ale ty máš, kámo, Golfa. Nezapomeň, že máš Golfa. 700 koněma. 700 koní. 700 koňový Golf. No. To je bizar. A to je prostě, to musí představit, to bylo v reálu, to musí neorázný poměr výkon z vás, že? Hej. To je bizar. Vole, mě to někdo v reálu má, vole. Jo, to určitě, já si myslím, že máme tuningy, tam nebyly neuvěřitelný sběr v podporci. Máš ty malý smarty, tak tam dávali třeba motory zajabuty a takové věci, prostě to letělo úplně neuvěřitelný, to Ferrárka nemohli nic. Ale dáme ten jump, jo? To mě předěl. Uzerám. Ty jsi ho doma projel skrz tady u mě. Tady nedoleva. A benzínkou. Ty vole, nezvládl jsem to benzínkou projet. Ty předjeli, ty jo, mě to hrozně zpomalilo. Wow, super závod. Dobrý závod, jo, líbí se mi tenhle okruh. No, to pak tě mám, za mnou. Jsem za tebou, jeď. Vyhraj si nějaký lováky, vole. Já už mám 800 litrů, já už jsem vydělaný. Já jsem teďka vydělal taky, ty vole. Teďka co jedem, spolu, vole, hoďku a půl. Půl milionu jsme vydělali. Víc? Já si taky jsem, no, to mám něco. Já jsem měl víc těch tam triálů, že jo? Mhm. Kámo, ti to tam vzadu prská, ty vole! Já si vždycky hraju až výzvukem toho výzvuku ličky, no, a to dám, jak to nejvíc prská, tak to vypadá pekelně. Mám tam 350. Hele, jsem chtěl najít na ten skokánek, ty vole, on mi to automaticky vrátilo to auto úplně divně. Yes, takže kolko? 68 tisíc, skoro 69. Wow. Tak to by šlo. 80 jsem dělal teďka. 80, no tak hovado. OK, tak jo, já ti děkuju, Kajdex, že jsi se mnou dal tady to videjko teda o vydělávání peněz. Doufám, že to někomu bylo užitečný, nebo že to aspoň bylo pro někoho zábavný. Taky děkuju, užil jsem si to. Jo, možná bychom mohli dát ještě nějakou noční část, ale o tom se pokecáme až mimo záznam. Každopádně díky vám, přátelé, že jste teda koukali na další videjko ze hry a Need for Speed Heat na Medlab TV. Možná by bylo fajn, kdybych to ještě trošku shrnul. To znamená, řekli jsme si teda, že ideální věc, ideální stav, jak vydělávat peníze. Kurva, tady potřebuji tady to dát do hajzlu, tady ty sračky. Tak. Tak, abych to teda shrnul, takže a důležitý pro vydělávání peněz Need for Speed Heat, jak můžete vidět, my jsme vydělali během hodinky a půl s přestávkama, já asi 700 nebo 800 litrů, Kairik jsem vydělal trošku míň, protože já jsem dával ty time triály. A zásadní věc je být co nejrychlejší na 50. levelu, takže si určitě dejte záležet na tom, abyste na začátku hry trávili čas právě v té noční části, zvedali si reputaci a částečně riskovali, občas neriskovali, odvezli ty bodíky prostě domů, aby se stoupali. Protože co tě zamrzí nejvíce, je když, vole, si vezeš na prdeli 350 litrů a té reputace a pak tě chytí benga. Jo, ono je sice hezký to ze 4násobit, ale potom po tobě jde tolik, vole, fízlů, že to, takže prostě to je jakoby na vás, ale rozhodně to je důležitý mít 50. level, pak určitě teda veškerý závody dělat aspoň ve dvou, jak jsme to dělali my tady s Kyrexem, což vám vlastně pokaždý hodí plus 40%,
penízků, který vyděláte. A samozřejmě tím pádem z toho plyne logicky, že dělejte tady tu činnost i v noci. Berte si sebou parťáky i v noci, protože tam ti 40% se stahuje, že jo, i na tu reputaci, že jo. Takže určitě je lepší chodit do noční části ve dvou. No a pak samozřejmě teda kromě toho jezdění těch závodů nejlepších, nebo kroužení na okruhu, jako vám ukazoval Kyrex, určitě najděte si ty nejlepší time trialový prostě kola a tam prostě jezděte furt dokola, překonávejte svůj vlastní čas, dělejte to teda v offlineu, protože jak jste viděli, měli jsme tam nějaký potíže s tím a prostě takhle nejefektivněji vyděláváte love. A pak jsme se teda ještě bavili o té poslední možnosti a to je ten glitch, ale na ten serte, protože nejste dilňáci a nebudete přece vole podvádět, že jo. Tak jo. Glitch bitch. OK, takže tady to je konec videa, díky moc, že jste na ně koukali, díky tady i Kyrexovi a přeju vám krásný prostě zbytek, krásný zbytek roka, užijte si zbytek vánočních prostě vole prázdně nebo svátků a mějte se báječně. Díky moc, loučím se s váma, vidíme se u dalšího videa, který bude už velice brzy, takže čau.